Vždyť jsme se dohodli. Jenom jsme vám nechtěli říct, že my budeme se bavit v rádiu a vy budete zavřený ve škole. A tak jsme si dnešek udělali jako dokument. Ráno se mediálka nedohodla, kdo bude dělat dopolední vstup, a proto se ho ujal náhodný člen hereckého ateliéru. Dopoledne jsme pokračovali v práci na svých projektech a mediálka navštívila plzeňské rádio. Pro vás chci se připravit 3hodinový akční zajímavý dokument, jak jsme v rádiu, ale místo toho tady už 3 hodiny ležíme na chodníku. A tak jsme si pro vás aspoň připravili pár otázek, které se budeme ptát naší plzeňské komunity. Proč je ananas na pici zločin? No, protože to není klasický recept na pizzu. Já si nemyslím, že to je zločin. No, nemyslím si, že je to zločin, ale nechutná mi tam. Nosíte panečky v sandálích? Ne. Já ani moc sandále nenosím, spíš takhle jako kecky. Ne, nikdy. Je to zločin proti módě prostě. Nemám sandály. Čistíte si zuby před nebo po snídani? Tak moje zubní hygienička mě kdysi řekla, že si je mám čistit po jídle. Před. Vždycky před. Nesnídám. No vidíte, tak jsme se do rádia stejně dostali. A vy ne. Ale my vám ukážeme, co jsme tady celou dobu dělali. Zprávy. Dámy a pánové, máme tady žhavou zprávu. V oblasti Plzně se rozšířila nemoc zvaná ligma. Nikdo neví, jaké jsou příznaky této nemoci, ale je jasné, že je fatální. Prosíme, držte se ve vašich domech a nevycházejte ven za žádnou cenu. Jak už jsem zmiňoval, máme tu u nás na Hitrádiu FM Plus dneska návštěvu. Jsou to děti z Ambroziády, mediálního kurzu. Teďkon mám u mikrofonu právě 3 slečny. Slečny, ahoj. Ahoj. Prosím vás, slečny, co si tak máme představit, že na tom mediálním kurzu děláte? No, tak hlavně točíme minuty, což jsou vlastně takové videa o tom, co se tam děje. Výborně, takže my, široká veřejnost, můžeme ty vaše výtvory vidět někde? Jo, jo. Samozřejmě na YouTube, na Instagramu i na sociálních sítích jakýkoliv. Stále tu máme milou návštěvu v podobě dětí z Ambroziády mediálního kurzu. U mikrofonu mám teďkon chlapskou část. Kluci, mohli byste nám popsat, co znamená slovo ateliér u vás? Tak samozřejmě je to skupinka dětí se stejným zápalem pro věc a každý si vlastně vybere to, v čem se chce nějakým způsobem rozvíjet a co ho baví. A všimli jste si, že v sestřihu práce v ateliérech nebyl muzikálový ateliér? To proto, že se za celý tento týden vyspívali hlasivky. Proto vám teď ukážeme, jak jejich zpěv určitě vypadá. You are my fire, the one desire, believe when I
Dobrý den, právě se nacházíme v nehostinné krajině, v Plzni. A právě zde se nachází jedna z nejjedovatějších rostlin tohoto světa, rakitník pryskyřicovitý, který se též vyznačuje svou charakteristickou vůní. I jedna tato malá bobulka by vystačila na zabití celého fotbalového družstva. Tolik parkovacích prostor zde před těmito krásnými garážemi. Až na jednu. Nikdo nepochopil zadání. V dalším díle naší dokumentární série jsme si pro vás připravili zásady, jak se chovat a nechovat ve vlaku. Dnes nám do Zjádu dorazil speciální host Sofián Mečmeč. My jsme ho rychle odchytili, abychom mu položili pár otázek. Dobrý den, Sofiane. Čau, Bejo. Mám vás pár otázek, já vám rovnou jednu položím. Stíháte, cvičili jste na turné, protože já vidím, že se vaše postava trochu změnila. Já vlastně teďka musím na tu besedu. Já už se těšil, Bejo, čau. Ahoj. Ambroziáda bylo vůbec první, jakoby, řekl bych, až magické místo, kde jsem vůbec poprvé vystupoval a hrál před lidma. A vlastně, když se teďka podíváme, za kolik vlastně songů a písniček vlastně od dobu vzniklo, tak ty jsi měl možnost i pracovat se spoustou úžasných lidí. No, určitě jsem byl prostě jenom ve svý hlavě, poslouchal jsem vůbec nikoho, jakože kdokoliv mě, a to, že byli lidi, kteří v začátku by si na základce už se postoval videa na Instagrama, zpíval, tak bylo spoustu lidí, co to jako hejtili a nejeli to rádi dělat, si z toho srandu. Tak mi se ty nesmíš, s tím svojí hlavu ztrácíš, jestli o mě ještě víš, jestli se někdy vrátíš. Ty svoje dnešní sám, pomalu umírám, jestli taky plný tebe, kterou nemůžu mít. Tak se se někdy vrátíš, baby. Vítejte u úžasného divadla přírody. Nacházíme se v Národním parku Lesotho uprostřed afrických pustin. Právě se přibližujeme k Napajedlu, kde je několik zeber, antilop, ale také masožravých lvů. Můžeme pozorovat, jak si každý najde to své k jídlu a zároveň spolužijí v souladu. V této fascinující scenérii můžeme pozorovat zebry. Nádherné tvory, kteří jsou neuvěřitelným způsobem přizpůsobeni k životu v nehustěných pustinách. Spásají trávu a společně tančí, aniž by vnímali své nepřátele, krvelačné a masožravé lvy. Ti ale nemají zájem o zdánlivě bezbranné zebry. Přišli si pochutnat na volně dostupném syrovém mase. A teď pozor.
Podívejte, tento lví jedinec se nadspává k prasknutí. Pravděpodobně ze strachu, že o svou kořist přijde. Pojďme se na něj a na ostatní lvy podívat zblízka. A na závěr naší dokumentární série se užijte záběry z večerního promítání filmu. Dobrou noc a sladké sny vám přeje mediální ateliér.